Dobrý den, jmenuji se Lenka Pešková a vítám vás na přehrávání videa, ve kterém si představíme jednotlivé druhy odborné literatury a řekneme si jejich základní charakteristiky. Informace o zvoleném tématu diplomové práce hledáme tedy v odborné literatuře. Odborníci vzájemně spolupracují a komunikují prostřednictvím různých druhů odborné literatury. Jedná se o články z časopisů, odborné knižní monografie, učebnice, vysokoškolské kvalifikační práce. V odborných časopisech jsou publikovány články zabývající se řešením aktuálních vědeckých problémů. Kvalitu publikovaných článků zajišťuje oponentské neboli recenzní řízení, peer review proces, během něhož je prvotní rukopis odborného článku zaslán redakcí dvěma či více vědcům, kteří dané problematice rozumějí, za účelem většinou anonymního posouzení obsahu a významu pro vědu. Na základě tohoto posouzení je článek buď schválen k publikování, nebo vrácen autorovi k přepracování, nebo zcela zamítnut. Odborné časopisy, u nichž musí články před svým publikováním projít recenzním řízením, jsou označovány jako recenzované časopisy. Jednotlivé odborné časopisy, včetně recenzovaných, mají v rámci svých vědních oborů různou prestiž. Články v prestižnějších časopisech jsou publikovány výhradně v angličtině. Publikování v prestižnějších časopisech bývá komplikovanější, ale články pak mají větší naději, že budou přečteny a následně i citovány v jiných článcích. Odborné časopisy obsahují různé typy článků. Původní vědecké práce neboli empirické práce, original papers, jsou články, v nichž autoři uvádějí a interpretují primární data, vlastní originální zjištění získaná vlastním vědeckým výzkumem v rámci pozorování či experimentu a popisují, jakými způsoby či metodami byla tato data získána. Tyto články mívají jednotnou strukturu IMRAD, zkratka Introduction, Materials and Methods, Result and Discussion, vycházející z anglosaských příruček o psaní odborných textů. Název článku či nadpis, title, je nejkratší, ale nejzásadnější částí, na základě které se čtenář rozhoduje, zda se o článek bude dále zajímat či nikoliv. Proto by měl název článku vystihnout zkoumanou problematiku natolik dobře, aby oslovil právě ty čtenáře, kterým je článek určen a pro které bude užitečný. Pouze část čtenářů, kteří si přečtou název článku, totiž pokračuje i dále k abstraktu a plnému textu článku. Anotace, annotation, je základní charakteristika článku v rozsahu několika vět. Abstrakt je kratším souvislým textem o rozsahu 150 až 300 slov. Přináší základní informace o obsahu článku, to jest jeho stěžejní myšlenky a závěry, ke kterým se dospěl. Při jeho čtení se čtenář rozhoduje, zda pro něj bude užitečný i plný text článku, zda si jej sežene. Klíčová slova, keywords, reprezentují nejdůležitější pojmy článku. Jedná se o slova a fráze či sousloví, která vyjadřují téma článku a která jsou hojně zastoupena v plném textu, abstraktu i názvu článku. Úvod, introduction, stručně charakterizuje řešení výzkumný problém a uvádí jej do širších souvislostí, to jest do kontextu aktuálního vědeckého poznání. Je nutné zdůraznit, že úvod popisuje zkoumaný vědecký problém, nikoliv jeho řešení. Metodika, methods, detailně popisuje všechny vědecké metody a pracovní postupy, pomocí kterých autoři článku dospěli k řešení zkoumaného vědeckého problému a publikovaným výsledkům vědeckého výzkumu. Výsledky, results, obsahují hlavní fakta zjištěná daným výzkumem, často v podobě tabulek, grafů, obrázků a schémat a komentář k nim. Diskuze, discussion, rozebírá, interpretuje a zobecňuje výsledky výzkumu. Zde se uplatňuje subjektivní stanovisko samotných autorů. Vyjadřují se, co podle nich výsledky znamenají, proč jsou právě takové, jaké jsou, v čem a proč se podobají výsledkům jiných podobných výzkumů,
v čem a proč se od nich naopak odlišují. Závěr, conclusion, komplexně a přehledně shrnuje, syntetizuje všechno, k čemu publikovaný výzkum dospěl a význam zjištěného pro příslušnou vědní problematiku i pro praxi, případně pro obojí. Poděkování následuje u některých článků po vlastním textu. Jedná se o poděkování těm, kteří k publikovanému výzkumu nějakým způsobem přispěli, anebo těm, kteří publikovaný výzkum finančně podpořili. Seznam použité literatury je poslední součástí struktury vědeckého článku a obsahuje soupis veškeré literatury, ze které se při psaní článku čerpalo. S výjimkou části věnované vlastním výsledkům výzkumu obsahují všechny části práce odkazy na použitou literaturu, takzvané citace. Kromě původních vědeckých prací jsou v odborných časopisech publikovány ještě další typy článků z odborných časopisů. Přehledy či přehledové práce, přehledové články, rešeršní práce, reviews, shrnují výsledky dostupných původních prací na konkrétní téma a uvádějí sekundární data z těchto prací. Přehledy zasazují výsledky vědeckých výzkumů do kontextu aktuálního stavu vědeckého poznání, včetně stanovisek autorů daného přehledu, a tím se podílejí na formulování obecnějších mechanismů vysvětlujících konkrétní jevy. Komparace porovnává průběh a výsledky dvou a více vědeckých výzkumů, přístupů, pojetí a podobně. Proto ji lze v závislosti na způsobu podání obsahu chápat též jako podtyp některého ze dvou výše zmíněných typů článků, to jest jako původní práci či jako přehled. Původní teoretická stať se vyskytuje zejména ve společenských vědách. Autor v ní prezentuje vlastní teoretické řešení konkrétního vědeckého problému, přičemž většinou navazuje na jiné práce či jiné vědecké teorie. Jedná se o výsledek náročné intelektuální práce, která předpokládá výborné znalosti a zkušenosti z příslušného vědního oboru. Odborná esej může být chápána jako podtyp původní teoretické stati. Jedná se o vědeckou úvahu vyjadřující autorův osobní názor a navrhující řešení určitého vědeckého problému. Jejím hlavním rysem je bohatý vzletný jazyk. Recenze hodnotí konkrétní vědecké dílo či soubor vědeckých děl na určité téma a zasazuje recenzované práce do širšího kontextu daného vědního oboru. Poznamenávám, že je třeba rozlišovat popularizační časopisy a odborné časopisy. Odborné časopisy jsou určeny odborníkům, zatímco popularizační časopisy obsahují převzatá fakta z odborných časopisů či monografií a přibližují je laikům. Jak bylo zmíněno na začátku, existují ještě další druhy odborné literatury. Odborné knižní monografie zpravidla obsahují podrobné rozsáhlejší texty podávající detailní a ucelený přehled aktuálních informací z určité vědní oblasti. Díky nim je možné zorientovat se relativně rychle v konkrétním okruhu vědeckých problémů. Čtení odborných monografií však předpokládá velmi dobrou znalost příslušného vědního oboru a jeho terminologie. U odborných knižních monografií se neprovádí tak důkladné recenzní řízení jako u odborných časopiseckých článků, nicméně nakladatelství, která je vydávají, si vybírají autory s dobrou reputací a odpovídající publikační aktivitou. Učebnice a skripta přináší zjednodušení komplexní pohled na určitý okruh vědeckých problémů. My jsou primárně určeny pro méně znalé čtenáře, proto oproti předchozím dvěma druhům odborné literatury nekladou velké nároky na obeznámenost s problematikou a odbornou terminologií. Nevýhodou učebnic je, že než se do nich dostanou fakta z primárních prací, uplyne většinou poměrně dlouhá doba, takže informace obsažené v učebnicích zpravidla nejsou příliš aktuální. Na druhé straně však učebnice poskytují čtenářům, kteří nejsou s problematikou dostatečně obeznámeni, dobrý úvodní vhled do dané oblasti vědeckého zkoumání. Jako velice užitečný doplněk učebnic lze chápat encyklopedie, které bývají zaměřeny zejména na odbornou terminologii.
Jejich struktura je však zpravidla daleko méně uspořádaná a didaktická. Mezi vysokoškolské kvalifikační práce patří práce bakalářské, diplomové či disertační. Tyto práce též procházejí určitým oponentním řízením, ale většinou nebývají zveřejněny. Jejich dostupnost se tudíž omezuje na knihovnu příslušné vysoké školy, případně i na internetový portál vysokoškolských kvalifikačních prací. Nedoporučuje se čerpat přímo z nich, ale pro studenty, kteří tvoří práci na podobné téma, je užitečné vyhledat si a inspirovat se seznamem použitých informačních zdrojů. Veřejná mass média, to jest internet, televize, denní tisk a rozhlas, poskytují nejširší veřejnosti velmi zjednodušená fakta bez kontroly správnosti, přesnosti a spolehlivosti. Tyto informace mohou být v některých případech úmyslně či neúmyslně, částečně či zcela zkreslené, účelové nebo lživé. V závěru této prezentace si dovolím jedno důležité doporučení. Při psaní diplomové práce čerpejte z odborných vědeckých článků a z odborných monografií. Z učebnic a z vysokoškolských kvalifikačních prací čerpejte pouze ve velmi omezené míře.